všude jsme ready. Takže ahoj všichni, tady Freddy, po dlouhý době nový video, konečně něco aktuálního. Zodpovíme si otázky a odpovědi a oznámíme důležité věci, které spoustu lidí zajímají. Dneska jsem si dal tu práci, mám tady všechno nachystaný, mikrák, zvukovou kartu, než začneme. Chtěl bych vám říct, že merchandise už je k dispozici skladem. Stačí, když půjdete na Instagram ketogo.cz a napíšete do zpráv, případně velikost a tak dále a postupně to povybavu. To tež platí pro Keto Go Juice Veškerý složení a informace naleznete u mě na webu na www.freddykrigl.cz Tak, malý komerční tady obchodní sdělení a jdeme na to. Začneme s lehká nějakou otázkou v Instagramu a první otázka je, je se běhat jen v termotričku a mykně v tomhle počasí? A uh, vzhledem k tomu, že jsem byl minulý týden nachlazený, tak bych to asi neměl říkat, ale to s tím úplně nesouvisí. Nicméně, pokud jste adaptování, zvládnete cokoliv. Já mám spoustu videí, kde třeba běhám uh, v zimě, ve sněhu úplně bez bod, uh, bez trička, jenom třeba v legínách. Uh, pokud i běháte třeba vyšší, vyšší uh, intenzitu, tak to tělo se víc zahřeje, víc vytopí a zima vám nebude, bude vám komfortně. Pokud běháte naopak větší dálky, o nižší intenzitě, víc takový jako lid, tak tam bych se víc oblíkl. Aktuálně, když chodím výběhy nebo když jsem na půstu, tak se víc obleču. Takže teď když třeba ráno budu chodit běhat se psem, tak se víc navrstvím a klidně se trošku spotím. Pokud bych se rozhodl pro jednou strategii, nějaký intervalový trénink, obleču se trošku lehčejc, ale budu i rychleji doma. Takže dejte na pocit, začněte z lehka a postupně ty vrstvy odebírejte, je to stejně nějak s otužováním. Otázka, když už trošku přitvrdíme, číslo dvě od Kamči. Závodit v kulturice už teda nebudeš, jen bojové sporty. Uh, co se týče kulturistiky, já už tam upřímně nemám naturálně moc co víc dosáhnout. Naturálně jsem dosáhl takového jako maxima, co jde. Vyhrál jsem republiku, Několikátinásobně jsem vyhrál mistrovství Moravia a Slezka, vyhrál jsem absolutně extra pohár ČR a spoustu dalších věcí. Byl jsem v repre na mistrovství světa za Českou republiku a asi 40 zápasů co, závodů celkově v kulturzice, se men s fyzik jsem absolvoval naturálně a nemyslím si, že bych asi dokázal kdy víc. Už bych se jenom opakoval a snažil bych se dosáhnout toho, co už jsem udělal a to už mě neúplně úplně dostatečně motivuje, což bylo vidět na té jarní sezóně, kdy už prostě... Už, jsem neměl takový ten, ten, drive jako minulý rok prostě na jaře, kdy jsem byl víc zdravější, teď už to byl takový fakt jenom výlet a, a už mě to ani tak vlastně nebavilo. Už mě to nenaplňovalo, ani v tom tréninku, celkově i třeba v Kali si myslím, že jsem trefil nějaký level při té mojích hmotnosti a už ani při Weighted jsem se nedokázal třeba tolik posunovat a už se mi třeba ozývaly zranění, už jsem byl fakt na hraně toho, co je naturálně jako vůbec možný absolvovat, jak Weighted, tak třeba skilly z mojí hmotností, protože na moji výšku 172 cm mám nestandardní kila i na kalisteniku mám prostě více těch svalových hmoty než je standardem Aha. a ono se to potom prostě projeví vazy šlachy od určitého levelu. Takže Kaliskills určitě jako doporučuju super, možná se k tomu někdy kondičně budu vracet ale už jsem se tam motal kolem nějakého levelu a bylo spíš náročný udržet nějaký ten level, protože těch věcí, které rozvíjíte souběžně je mnoho a vždycky je to něco za něco. Takže v okamžiku, kdy já jsem se víc soustředil třeba na ty skilly, tak trpělo veity, když jsem se víc soustředil na weighted, trpěly trošku třeba skilly a tak dále a tak dále. Takže upřímně potřeboval jsem změnu a nabídlo se mi tohle, o čem se v tady tom videu ještě baví bavit to, co asi většina lidí vás zajímá a to, proč jste tady na to video klikli. A upřímně, já jsem byl nejšťastnější v životě, když jsem dělal na vysoké škole grappling a jitsu, respektive hlavně grappling, nogi jitsu. A teďka vlastně, když jsem boxoval, upřímně jsem eh, nejšťastnější, když to porovnám s přípravou na kulturistiku, calisthenics, cokoliv. Bavilo mě to super, ale tam těch faktorů daleko víc. Tím, že mám práci z domova, moc se mezi lidi nedostanu, kamarády vídám vlastně jenom uh, výletově a vídám se hlavně třeba s rodinou, protože tady byl kousek, ale takový ten sociální aspekt mi prostě chyběl a občas někoho na potkáte, ale není to ono. Častokrát jsem tam prostě byl sám a prostě bylo období, kdy uh, tím, že jsem byl třeba otrénovat velký objem tréninků, běhal jsem i do přírody, tak jsem byl hrozně moc sám a já jsem spíš extrovert a dělám mi hrozně dobře, když jsem mezi těma chlapama na tom boxu, dáme si do držky a na konci jsem jak sluníčko spokojený a šťastný a jdu domů uh, s make upem, ale jsem happy jak dva grepy. A i to vítězství teď je vlastně v boxu, pokud jste mě sledovali na Instagramu, jsem měl první boxerský uh, zápas, který jsem vyhrál 3 na body, dokonce se ve třetím kole poslal soupeře do počítání, takže za mě paráda, super, stalo to za to, to, to ta dřina. Tak jsem byl nejšťastnější ze všech těch věcí, které jsem v životě dosáhl. Když jsem v potaz státnice, prostě bakalářský, magisterský, když se v potaz jakýkoliv grepplingový zápasy, který jsem vyhrál, nebo turnaj, který jsem celý vyhrál, a, a tenhle boxerský zápas, tak musím říct, že fakt jsem byl nejvíc šťastný po tom vyhraném boxerském zápasu. I když se děli externě nějaký osobní věci negativní, které by to mohly zastínit, tak to nemohli přebít. Fakt jsem byl nejšťastnější, asi to jsem kdy v životě byl a bylo to skvělý a určitě bych si to rád zopakoval. Takže, takže teď se budu rozhodně věnovat bojovým sportům minimálně několik následujících let a samozřejmě nějaký závodní úrovni a pokusím se na tom stavit i content a pokusím se to ukázat i do toho biznesu trošku. otázka od asi ty jména nebudu říkat, nechám to anonimní, ale prostě o nějaký slečny, co bych doporučil na zlomené srdíčko. Já jsem tehdy odpovídal, že právě vyhrát zápas boxu, protože reálně fakt já jsem byl šťastný, nejšťastnější, když se děli nějaké jako osobní věci a špatný, tak jsem se cítil úplně jak King of the World, prostě jde to po ulici a jste nejšťastnější. Já jsem to říkal v jednom videu, jak kdybyste vyhráli ten potion v Harry Potterovi, prostě jak to vyhrál ten Harry za nějaký ten lektvár a dostal to instantní štěstí, nebo co to bylo. A pak dal Ronovi jako placebo a on prostě si myslel, jako že dokáže úplně všechno v tom fanfarpálu, tak takhle nějak jsem se cítil já. Takže fakt je to skvělý, kdo nezažil, doporučuji vyzkoušet zápas boxu vyhrát a pak mi dejte vědět, jestli je to fakt tak skvělý. A další otázka od Lukáše. A ta navazuje už na tu věc, kterou bych chtěl rozebrat, tak nevím, jestli se k tomu spíš nevrátit. Ale ten hlavní důvod, proč tohle video točíme je to, že chci oznámit, že uh, Budu na Clash of Stars 8 uh, Long story short uh, Chci tam další dobu, psal jsem jim e maily před rokem Psal jsem Lesimu na Instagram K nikomu se ní zakup nedostalo, což je pochopitelný, protože Jsou zahlcený tady těma věcma, ale, ale to nevadí uh, Nicméně mi psal uh, Nebo takhle v jednom podcastu byl Filip Grznár a, ptali se ho tam na mě jako na potenciálního soupeře. Ten mě tam docela vylíčil v superlativech, takže díky Filo. A já jsem na to točil jakoby reakci. Filip tam říkal, že já nechci do kleše a já nechci rozhodně do MMA a tyhle věci. A já jsem na točil jenom nějakou prostě random reakci na TikTok. Něco ve smyslu, že já chci do kleše a chci podle pravdy MMA. Tohle video se dostalo nějakým způsobem ke Speakrovi. A ten už mi potom psal na Facebooku uh, normálně do DMs a už jsme to začali řešit. Takže aktuálně jsme domluvení, zatím to není podepsaný, máme nějakých pět potenciálních men, z toho dvě jsou takový vážnější, uh, mají se mnou potenciální plány i jakoby do budoucna a na to navazuje další otázka, jinak veškerý vždycky aktuální info najdete u mě na Instagramu freddykrigl.cz, dostanete tam exkluzivní vždycky info uh, ohledně toho, co se jakoby děje nový a tak dále. Pardon, já jsem byl ještě trošku nachlazený, takže občas si trošku odkašlu. A s tím souvisí otázka, co titul v Clash máš zájem. Ten Clash se a z největší pravděpodobností teďka snaží budovat právě ty váhovky. V senu mají velký plány ve Veltru, já si myslím, že ten, na ten Veltr budu hodně podvažovat, budu hodně v nevýhodě. A spíš by se na, nabízelo chodit sedmdesátku, nicméně uh, sedm sedmičku jako Veltr jsem přijal, budou tam ti soupeři vyšší, větší, budou do té sedm sedmiček zhazovat. Všechny ty jména, kterými navrhli, můžete typovat v komentáři, kdo to bude, ale všichni mají uh, nejenom větší čísla na sociálních sítích, ale o to úplně tak jako nejde. Ale mají i více zkušeností přímo z klece. Já z klece mám nula zkušeností prozatím, jo. Takže moje zkušenosti jsou aktuálně kolem nějakých 40 zápasů Grappling, jeden teďka zápas boxu úspěšně a budeme uh, přidávat. Teďka už mám v plánu odletět po novém roce na Camp do Tajska s dalšími účastníky, právě Klažov do Stars. Už jsme se bavili s Randisem a s dalšíma lidma, co mají být na osmičce, takže už to ladíme a zase to bude spoustu zajímavého kontentu pro vás. Takže doporučuji si dát všude subscribe a, a sledovat, co přijde, už jsem objednal i novou akční kameru kvůli tomu a spoustu věcí, bude to fakt velký, těším se na to, dalo mi to fakt motivaci i do nějaké tvorby, takže i pro vás ten outcome toho kontentu bude prostě pozitivní, jo, bez toho tyho asi bych vodil fakt na tu Kostariku a asi bych tam půl roku, rok nic nedělal a hledal se, protože už jsem fakt jakoby nevěděl, čemu bych se jako věnoval. Ten box mě sice naplňuje, ale už potřebuju změnu a tohle mi tu změnu umožní. Takže jsem za to rád, že mi to dal impuls v životě ten clash. A nechte se určitě příjemně překvapit tím, za jaký konec to uchopím. A určitě se vám pokusím ukázat, že ne každý tam uh, musí být jako mentálně zaostalý. A prezentovat se, jak se prezentuje. Jsou tam i inteligentní lidi, někteří méně, někteří více a já tam samozřejmě jdu spíš po té sportovní stránce, samozřejmě nejsem nějaký elitní MMA fighter, nesnažím se tak prezentovat. MMA teprve vlastně budu začínat, ještě jsem ani jako nezačal dělat, jo? takže to by bylo úsměvný. Každopádně uh... Od show fightů, jak tomu říká speaker, tam budou jiný jména, já tam budu spíš po té sportovní stránce, ty jména, který oni mi nabízeli, tam se nenabízí nějaký extrémní beef, z mé strany rozhodně nečekají ty žádný fakeový beef, jako trmelce přes stůl na, na Before the Clash, ale pokusím se to udělat po svým, zajímavý, Já budu sám sebou. Já sám o sobě jsem kontroverzní, ale ve svém světle, který si myslím, že udržuje nějaký prostě morální kodex, nějaký morální hodnoty, za kterým asi stojím a ty rozhodně nebudu uh, žádným způsobem uh, snižovat nebo ohýbat jenom pro uh, větší sledovanost nebo pro potenciální jako zápas do budoucna. Takže Clash of the Stars, díky, že se to bude dít a doufám, že se pak uvidíme v té hale. Takže to bylo otázka ke kleshi, a jestli bych měl zá zájem o ten titul. Hele, why not? Mně nejde úplně o ten outcome jako nějaký titul a tak dále. Upřímně, proč tam jdu? Chci se zviditelnit, chci větší sledovanost, chci prezentovat svoje názory, myšlenky a ideály širší veřejnosti a chci prodat ty roky grapplingu, který jsem na vysoké škole dělal. Zároveň se chci věnovat na přípravě právě na MMA a celý to prodat v té kleci. Chci dělat to, co mě naplňuje, což je tohle, chci jít trošku level up a zároveň chci, aby to boostlo můj biznis. Takhle nad tím přemýšlím a takhle mi to jako dává smysl. Jo? Ten paycheck jako takový za ten jeden zápas není nic, co by mě vytrhlo, měsíčně vydělám násobně více. já tam jdu, já to jdu použít jako páku i pro můj biznis, abych přivedl více lidí ke svým obsahu, vydělal jak na obsahu, což si myslím, že se zaplatí nějaký náklady na, na techniku, ale do budoucna tam vidím prostě velký potenciál a myslím si, že tohle je to, co mě třeba i kariérně na sociálních sítích právě posune. I třeba collaboration s dalšíma tvůrcema. Pokud například odjdeme do toho tajska s tím Rendisem, nabízí se zase spousta společního obsahu i s dalšíma lidma. I potom, až se vrátím z Tajska, tak mám nějaký plány s Mustangem a, nějakou jakoby, další tvorbou a podcastama, takže nechte se překvapit. Fakt si myslím, že to uchopím za ten správný konec a budete mile všichni překvapení. Takže to také kleší. otázka další, jinak já se tohle pokusím rozkouskovat jo, Ta, tady ty vědají to není moc dlouhý, třeba po deseti minutách, takže já se mrknu dlouho natáčíme. No. A tady jsme aktuálně něco přes uh, 13 minut, takže bych tady to video uh, ukončil a budeme navazovat v dalším dílu, takže jak jsem řekl, skladem jsou elektrolity, Ketogl Juice, naprosto klíčová věc, pro je to nebo pokud se hodně potíte, takže pokud děláte bojové sporty a, a máte velký obrat utí, jako třeba já na boxu teďka, tak rozhodně doporču a merchandise i s potiskem zezadu, který vám ukážu. Jsou trička, tílka, potis ze předu, focus on your mission, protože to je za mě důležitý, to je to, co mě jakoby žene, ta mise, a samozřejmě Keto Got Inside, protože jedeme Keto dlouhodobě a každý hlavně z klientů by měl být hrdý Keto got. Jo? Takže Merchandise, i mikiny, i dámský, i pánský, všechno u mě k dispozici stačí, když napíšete uh, mi na Instagram ketogod.cz je, je to dočasně než u webovky. Možná v době, kdy budete koukat na tohle video, tak ten web už bude, jo? Separátně ještě na produkty, je to zatím je to zatím uh, dočasný takový řešení. Tak jo, pro tohle video je to všechno a budeme pokračovat druhou částí. Jinak do komentářů pište tipy uh, Koho byste chtěli, abych třeba v klesi seknul, kdo by se vám se mnou líbil v té klaci, a případně typy, jo? A kdo uhádne, tak tomu třeba pošlu merch, schválně kdo se, kdo se trefí. Já to pak odtajním, až se to podepíše, zatím to není podepsaný, až se to podepíše s klešem přímo to jméno, a bude to jako jistý na papíře, tak to o A samozřejmě se to dozvíte exkluzivně na mém Instagramu jako první. Tak jo, pro tohle video všechno a budeme pokračovat druhou částí, kde se budeme zaobírat dalšíma otázkami od vás z Instagramu. Jo, a poslední teda ještě věc. Omlouvám se, že to protahuju pokud na to koukáte ještě do Vánoc, tak jsem spustil výjimečně poprvé za celou dobu, co tady tohle dělám, týdelníčky, jak jsem poprvé spustil vánoční akci. Slovej kód Vanoce 50 na 50% slevu na komplet všechny e-booky a i na KSP, což znamená, že to můžete objednat někomu na Vánoce a ten člověk může začít sám potom až třeba po novém roce, případně vy a vy si tím takhle za úplně nižší cenu než aktuálně jaká tam je. 50% dolů, tak si i zajistíte místo v nový následující skupině, protože po novém roce bude rozhodně velký nával a minulý rok byl rekordní nával. Za ten nával jsem si vlastně koupil Mustanga. Takže tak velký nával očekávám minimálně i tento rok, i tím, že to bude nabustovaný tím Klašem, ten zájem, takže doporučuju si takhle i rezervovat tímhle to místo, že se na vás dostane. Tak jo, všechno na freddykrigl.cz a pokračujeme druhou částí videa.